Ahoj, jsem Lukáš Přáda, mi 24 let, pocházím z Prahy a pojedu za Tomáš Engelsem Racing. Řekl bych, že mojí nejsilnější stránkou na trati je schopnost vyhýbat se problémům a konzistentní rychlostí dojet do cíle co nejrychleji. Virtual GP jsem začal v roce 2019. V minulém roce jsem dosáhl celkového vítězství. Co se týče světové scény, tak moje zkušenosti nejsou tak velké, ale postupně se propracovávám a už jsem začal jezdit mezi, řekněme, světovou elitou. Tak samozřejmě doufám, že nejrychlejší budu já, ale myslím si, že to bude hodně těsné minimálně v té top 4. To, čeho bych chtěl dosáhnout, je něco, čeho dosáhl Michal Šmídl, který vyhrál několik titulů za sebou a byl jednoznačně nejlepším jezdcem, co kdy ve Virtual GP byl.